Takhle se jezdí na Slonovi. On to trošku houpe na tom. Kurva, trošku hodně. Víš, že sloní trus v plachovkách. Tady si ho můžem nabrát a mám ho zahradu. Čemu ho něho mají? V těch plachovkách? Má ho jedný. Už to mají vyšlapané úplně. Že se těm slonům chce, ale chodit furt tak. Where you come from? Prague. Czech Republic. Oh, Czech. Ale zrovna toho nejmenšího hota titlu. Chudák do kopce. Tak čo na spadnutí, že ty vole? Držím, jak se opíráš o mě. Jsi píče. Čekaj, čeho jsem ho chytnul, kurva? Že co? Čeho jsem ho chytnul, ty vole? A teď počkej, jak bude dolů, vole, chudák. Čeho to počkej, vyfrknul, zmačkni to. Co? Právo, na stopku. Nahoře.